Vítej v podcastu o šití a párání, ve kterém si budeme povídat o švadlenkách, které šily šťastně až do smrti. Já jsem Bára a vedu online kurzy šití kabelek a baťohů pod značkou Šijeme kabelky. Já jsem Lucka a šiju ty nejtočivější sukně na světě. Jsem velkou propagátorkou šití s projektorem a tvořím videa o šití na TikToku. Spojuje nás amatérská láska k šití, nadšení z nových látek, střihů a stejně tak párání, když zrovna nemáme den. Nebo spěcháme. Nebo přece nebudu číst návod, že jo? Nebo to střihnu takhle od oka. Rádi si o šití povídáme, ale naše okolí už to nechtělo poslouchat. Tak jsme se rozhodli svým povídáním o šití obtěžovat už jen ty, které to zajímá, a vytvořit kolem podcastu komunitu stejně naladěných švadlenek, propojit tvůrce i návrháře, amatérské švadlenky i profíky. Do dnešní epizody jsme si pozvali Evu Neverlow, která má svoji boží značku Filcové království. Eva šije edukativní hračky, hmyzí a ptačí kamarády, realistické dortičky a ovoce do dětské kuchyňky, a to všechno z filcu. Její tvorba rozhodně stojí za to sledovat. Než ale začneme, tak bych tě chtěla pozvat do svého nového kurzu šití trochu jiných edukativních hraček, plyšových virů a bakterií. Odkaz najdeš pod videem. Do konce února je prodávám s 30% zvýhodněnou cenou, tak to neprošvihni. Tak ahoj Evi, vítáme tě tady u nás v podcastu. Ahoj. Děkuji za pozvání, ahoj. Se hrozně těším, hrozně se dneska těším, protože to, co Eva tvoří z filcu, je úplně neuvěřitelný. Tak jak jsi se dostala k šití? První otázka, která tady musí padnout. No, to už snad asi jako malá holka, ne? Jsme se učili přišívat knoflíky. Jo, vy jste to ještě měli ve škole, jo? Tak my jsme taky měli ve škole pracovky. A vlastně to školní šití, jestli si ještě někdo pamatuje, když se prošívaly pohledy a vyráběly se z toho vlastně krabičky na šitíčka babička maminkám, tam jsem se vlastně poprvé seznámila s tím smykovacím stehem, což je vlastně tady tenhle steh. Jo. A na tom je založený vlastně prapůvod mého šití, vlastně začátek značky Filcového království. Takže smykovací steh, to, když to popíšeme pro ty, co to nevidí, tak je to, že se to šije zvenku, je to tam vidět, ale se šije to obě dvě strany, takže se nerozjíždí. Jo, jo. Kdokoliv si zadá vlastně smykovací steh, najednou mu videa a vlastně si uvědomí, že ho zná, že někde tam vlastně v té hlavě je, že to je běžně používaný steh. Někdy to tam je, no. Jo, v životě jsem to neslyšela, ale vidět jsem to viděla. Jo, podle mě takhle se naučíme, takhle se učí vždycky jako nejdřív šiješ takhle, že jo? Nebo já jsem takhle začínala ručně šít. Takže ty zase taky začínala ručně. A první stroj? První stroj mám do dneška singrovku, asi 15 let starou, obyčejný rovnostej. To byly ještě pořádný singry totiž. Jo. A tak to si nezačínala rovnou na filcu, takže to se začínala... Ten jsem si pořídila kvůli filcu. Už kvůli filcu? No, vlastně máš pravdu, asi ne. Asi vlastně to bylo takový ty běžný opravy, zahýbání a takový to jako jediný člověk v rodině, kdo má mašinu. No a jak ses teda dostala k tomu filcu? Jak jsi jako přišla na to, hele, filc, já ho zašiju a udělám dortík? Já jsem neplánovaně v 38 po druhé otěhotněla. Protože to bylo těhotenství rizikový, tak jsem se potřebovala něčím zabavit v posteli nebo vlastně u toho polehávání. Tak jsem začala vlastně šít z filcu. Byl to materiál netřepivý, můžeš s tím dělat vlastně i v té posteli, v ruce. A takhle já jsem se zabavila, takže vznikaly vlastně první záležitosti. Byly to filcoví ptáčci, šití celý v ruce. Krásný, barevný, vlastně veselý takový dekorace. A šiju je do dneška, jsou velmi oblíbený. Super. Já jsem vlastně jako první viděla hračky do kuchyňky, takový ty super dortíčky, jídlo, prostě to, co si každý malý dítě přeje s tím vařit, ne ty hnusný plastový hračky, ale fakt jako nádherný dortíčky a ovoce a všechno cukrový. A mně se spousta maminek ptá, jestli ten filc prostě je nějakým způsobem pro to dítě nebezpečný. Já mám ten názor, že to dítě to dá do pusiny jednou a ty chloupky jsou mu natolik nepříjemné, že to neudělá víckrát, že tam není to skrytý nebezpečí, jako když cumláme nějakou tu vtalátovou levnou dovezenou záležitost, jo, který jsou kolikrát prokousaný, ožužlaný, jo. Nehledě na to, jako rodič, když jsem nucena třikrát týdně baštit, co mi dítě uvaří z toho plastu. Počkej, myslíš, že to je nějak škodlivý filc, to je vlna, ne? Je to vlna povětšinou. Tak to není, nebo myslíš, že to je něčím napuštěný, ty barvy? Ne. A určitě jsou tam barviva, jsou filci s příměsí a takový, ale opravdu to dítě se poučí.
kolik ti není v puse příjem, tak víckrát neuděláš. Jako upřímně ty děcka, jako jo, boty, podrážky tam olizonsky leze do přicíně a Ema teďka, že jo, roční mimino. Jako furt přicíní v tom báně a olizuje boty, to je jako... Budování imunitního systému bych to nazvala. Kousek filcu asi, asi zvládne. To je strašný, ty děti žerou, teda papají fakt všechno. Strašný. Vždycky mě to překvapí, už třetí a vždycky mě to překvapí, jak jim to chutná. Takže já si myslím, že to není nějak škodlivý a to má určitě o Ecotex nebo nějaký tady ty. Má to certifikáty, těch filců je na trhu veliká spousta. Jsou, já vždycky říkám, že je potřeba si ho osahat. Jo? Ty filce máte od 1 mm až po 3 mm, máte měkký, máte tvrdý, teď se dováží korejský filc a takový záležitosti. Ale pokud vám není příjemný na dotek, nebudete to využívat, nebudete si s tím hrát, nebudete prostě z toho tvořit. Takže vždycky, když se mě někdo zeptá, kde nakupujete takový, říkám, běžte, vyrazte do obchodu. Za prvý, zkuste se podívat po svém okolí, protože není cílem, jo, nakupovat prostě zdaleka, ale ta možnost si to osahat. Vyšel mi teď krásný článek, je nazvaný Filc Láska na první dotek. Tak bych to asi prostě řekla. Tak my si to přečteme a to jsme si měli přečíst dopředu. Tak jak se liší ty filci? Jakoby je víc chlupatej, nebo je řídký, hustý, tvrdý? Je to, jak už jsme si řekli, tloušťkou. Je to složením, protože máte od čistě přírodních filců až po filci s příměsí. A samozřejmě je to kvalitou, jo. Určitě pokud je ten filc vyšší gramáže, tak je pevnější, tuší. A zase každý je potřeba na něco jiného. Pokud máme filc měkký, jednomilimetrový, tak vlastně je ohebný, dá se krásně plnit tím dutým vláknem. Co mám vlastně ptáky, co šiju edukativní pomůcky, to je filc 2 mm, tam je potřeba, aby byl pevný. Jo, aby vydržel tu manipulaci. Takže používáš různý druhy filců na různé výrobky. Je potřeba vědět ten technologický postup a je potřeba vědět, na co který filc použiju. Protože kolikrát vidím filcové výrobky, které jsou na internetu zveřejňovány a jsou úplně ze špatně zvoleného materiálu a je to škoda. Takže se nedá říct, že jeden filc je ten nejlepší, ale prostě na každou věc. Nedá a dokonce mi i od výrobce, kde beru leta, přišla úplně jiná šarže. Jo, že prostě se jim to tak nějak nepovedlo. Tak a jaký byl tvoje cesta šití z filcu? Od čeho jsi začínala, což ješ teď? Začínala jsem u těch úplně malých drobných dekorací, které vlastně zdobily domácnosti, byly drobnými dárky. A přání zákazníků mě posouvali pořád dál. Takže vlastně jsou to zákazníci, díky kterým se posouvám a posouvám se už 8 let. Takže od těch úplně malých drobností šitých v ruce jsou to obrovské projekty pro muzea, pro školy, pro školky. Jo, jsou to věci na výstavy, jsou to věci na mezinárodní akce. Takže prostě tak... No tak počkej, tak konkrétně. Tak co šila na mezinárodní akce? A jezdíme na mezinárodní entomologické burzy. Jo? Počkej, entomologický je brouci. Hmyzákologický. Hmyz. Takže tady na tyhle záležitosti já vozím ty svoje vývojové stádia. Máme vlastně vývojové stádia motýlů, máme vývojové stádia včely, roháče. Jo, to jsou vlastně věci, které já představuji. Mám vlastní látku z těch hmyzáků udělanou. A to jsou tak krásné věci, kde vlastně ti páni entomologové, z čehož jsem měla nejdřív velký strach, ale nás hrozně hezky přijímají, protože oni vědí, že bez hmyzu to nejde. Oni vědí, že je potřeba začít zase u té malé generace. Jo? Takhle jsem nechala udělat třeba záložky. Záložky. A vzadu je pravítko, takže děti si ty velký motýly a brouky hned chodí měřit. Super. Jo, to jsou takový blbiny. No to je právě úplně skvělý. No protože co si budeme, kdo z nás poznáme brouky nebo motýly, že jo? Ta edukace v tomhle je prostě mizerná. Mně přijde. A specializuješ se na český, nebo tam máš i nějaký exotický kousky? Jenom českou přírodu. Já jsem prostě patriot a vím, že
Je potřeba za prvý začít s osvětou u těch nejmenších a za druhý to, co můžou sami pozorovat. Takže opravdu ptáci a hmyz české přírody. Je mi to takový jako nejbližší. A jak jsi se jako vůbec dostala prostě k expertíze, to, že děláš jako vývojový stádia roháče? No, protože v České republice na trhu žádné takové věci nejsou. No a tak jako nějak se k tomu musela dostat. Tak tvoje dítě to zajímalo, tak jsi to... Nebo jsi vystudovaný entomolog? Nejsem, ale mám uměleckou průmyslovku, ale vlastně k hmyzu, když se mě takhle zeptáš, jsem se dostala přes Vsetínský muzeum, protože jsem tam pro ně už 3 roky šila záležitosti, jako byla velká výstava o sušeném ovoci, takže se šily sušené švestky, půlky hrušek, takový věc. Náhodou udělat tohle, to je kunšt. No to jako věřím. Úplně super, pošlu ti fotku, budeš žasnout. A protože vlastně Vsetínské muzeum je úžasná záležitost pro mě, taková srdcovka, a oni přišli před asi 3, 4 lety s tím, že by chtěli kolekci opylovačů, což je soubor hmyzu, patří tam i netopír. Ano, i netopír Netopír je je, opylovač? ano, a velmi důležitý. To já vím jenom o kolibřících, ale teda o netopírovi to jsem nevěděla. Vždyť Je to žere ta myši, ne? i netopír. No, on to nežere, on to Ne? přenáší. Ne, vlastně on je myš. A jeden vlastně z těch věcí, z těch záležitostí, z toho přání byl zlatohlávek zlatý. Je to zelený brouk, lesklý, hladký, a já jsem do té doby všechno vyšívala nebo šila. A tak jsem si říkala, jak mám vlastně toho zlatohlávka, máme ho tady, Já udělat, toho znám. aby měl ty krovky lesklý, hladký, tak jsem začala experimentovat s barvou. A tak strašně se ty kolekce těch hmyzáčků zalíbily ve školách, ve školkách, že potom byla velká poptávka. A asi s odstupem roku a půl jsem se rozhodla, proč nevyužít toho, co umím, a neudělat edukativní program vlastně o tom hmyzu. To je Skvělý. skvělý, Takže skvělý. teďka už mám asi nějakých 35 druhů hmyzáčků v nabídce. Po dalších 2 letech vznikly ptačí kamarádi, což je vlastně zase ta záležitost s těma našima českýma ptákama, kde vlastně děti učíme o tom, jak je pro nás ptactvo důležité, co do krmítka patří a co v žádném případě ne. Učíme děti, co je pro ptáky nebezpečí, jak se o ně starat, jak vlastně to, co vlastně nás učili naše babičky, dědečci, když nám předávali takové ty úplně normální záležitosti, protože dnešní děti už vůbec nevědí, co je vlastně hrdlička, co je holub. Tak holuby asi znají z města, ale jako... Ale nevědí rozdíl. Ne, no, přesně to, já chápu. Já taky to vlastně tak tuším, no. Stále se žije v tom, že pečivo je v pořádku strkat do krmítka. Dneska už víme, že to v pořádku není, a je dobrý prostě s tímto veřejnost seznamovat. Tak jako, že pavouk má 8 nohou, nikoliv 6. Jo? Je potřeba, aby ty paní učitelky, když už ty pomůcky zařizují, aby tak jako já jako výrobce pomůcek mám velkou zodpovědnost za to, co vyrábím, aby to dávalo smysl, tak i ty paní učitelky je potřeba, aby vlastně to, co pořizují, aby to mělo smysl. Já jsem se setkala v poslední době s tím, že se nakupují pomůcky, které opravdu smysl nedávají. Kde jsou pavouci se 6 nohama a takový. A říkám si, je to opravdu o té velké zodpovědnosti k těm dětem, protože jsou to paní učitelky ve školkách, které první seznamují děti vlastně, jo, s těma informacemi. A když je to naučíme špatně, tak se to už potom potáhne. Ty máš e-shop a tam prodáváš tyhle ty ručně malovaný a na stroji podrobně vyšívaný hračky, anebo to je jako síť vyšitá na křídle vášky, to je neskutečná práce. To snad ani jako se nedá vyčíslit, ne? Jak dlouho jsi to šila po výpravě? Ono to trvá tak 3 dny, některé záležitosti, protože ten filc je materiál savý, takže vlastně tam pořád vrstvíte. Takže co večer krásně namalujete a máte pěkně syté, tak druhý den je to vybledlý a jedete znovu. Jo, takže za prvý
Malovat na filc je velmi těžký, protože je to netkaný materiál a on ty chloupky pouští. V momentě, kdy koupíte blbý štětce, tak si to fakt zničíte. Takže to jsou štětce od stovky výš. Je to velká alchymie, co se týká barev, a je to hodně o čase. Jo, vlastně tou malbou to začíná a potom tím prošíváním to vlastně končíte. Jo. Ten e-shop, protože tyhle věci jsou poměrně nákladné právě kvůli tomu časovému zpracování, tak mám udělaný reprodukce. Reprodukce je vlastně ta moje fotka přenesená na filc, natištěná na filc. Jo, Jo, a takže věřím, to. že se to naprotru, takže se to nemusí tam tak moc podrobně. A mě to paní vytiskne, já to neumím, paní mi to vytiskne na filc a já to vlastně sešiju. Jo, dám podkladový silný filc a sešiju. Ten tisk je voděodolný a je to taková levnější varianta vlastně té ruční práce těch originálů. Takže i do těch školek je možnost tady tohohle. To je super. Takže školky si objednají tady dlen s levnější reprodukce a ty dražší nádherný kousky, ty jdou třeba do toho muzea, nebo s tím pak děláte i nějaký výstavy, nebo... Divila by ses, školky jdou i po těch originálech, Fakt? protože ono je to Krásný. živější, má to duši. Já vždycky říkám, že ty pomůcky je potřeba, aby měly duši. Jo? A je to, myslím, vidět, že fakt jako se s tím mazlím, že to jsou fakt záležitosti takový reálné, ale přesto jsou vlastně dětem srozumitelné. Jo? Pestík! Pestík a tyčinky! Ano, pestík, tyčinky. Na suchý zip děti se učí, jo. A jak ta včela to tam dělá, teda? Konečně někdo ukažte. Ta včela tím, že sbírá nektar, tak se vlastně otírá o ty tyčinky s pylem, kde ten pyl se vlastně nachytá na to tělíčko a ona, když odfrčí na tu druhou kytičku, tak tam zase část toho pylu nechá. Učíme to děti ve školce. Že nemá kyblík. Kdo nás jenom poslouchá, tohle si prostě puste, To si protože pust. konečně jsme viděli, jak fungují kytičky a včeličky. Člověk to slýchá celý dětství, ale nikdo mu to neukáže. Krásný. To je strašně krásná práce s takovým přesahem. To je jako boží. Co nejdivnějšího si šila? Několikrát padla otázka, když přišel zákazník nebo zakázka, když jsem se svého partnera ptala, vypadám jako čáry fuk. No ano, tak tyhle věci mě zajímají. Takže mi řekl, no, vypadáš trochu líp, ale seš. Jsou to opravdu zajímavé záležitosti, když jsem šila lidský tělíčka, kde vlastně, mimochodem mám v Zambii lidské tělo, jedna charitní škola česká tam vlastně postavila školu, takže si ode mě objednávali pomůcky, jako kdybych chtěla vidět, tady mám rozešitý To je kosti. krásný. Jo, jasně, že mají lidský tělo. Je to ve velikosti 6letého dítěte, takže do školek úplně No úžasný. tak to je Takže to je fakt úžasný. reálná velikost dítě, Ježíš, Jo, to je to je dobrý. podle mého malého obkreslovaný. Oni ty děti jsou nám užitečné. Ježíš, to je nádherný. A mám pocit, že to všechno potřebuji nakoupit tady k nám dětskám do školky. Já vždycky říkám, že se snažím těm dětem, jak kdyby v nich vzbudit tu radost, aby se těšili na tu výukovou hodinu, ať už je to na základní škole nebo ve školce, a abych v nich vzbudila jak kdyby touhu po tom dalším objevování. Není mým cílem, aby se báli toho tělíčka, ale aby to nastartovalo takovou tu chuť po tom dalším objevování. A hrozně mě třeba mrzí, že se prodávají jenom takový ty torza. Jo, si říkám, teď to dítě má trauma, proč to má vlastně ruky pryč, bříško pryč, jo, hlavně, že se buď ušetří, anebo je to in, jo, takhle je vlastně celý člověk a dává to smysl. Já pořád potřebuju, aby ty pomůcky dávaly smysl, jak mně, tak i těm dětem. Je strašně krásný. To je fakt krásný. Takže se pak nedivím, že jsi dostala ty máš vlastně. Značku regionální produkt Hana. Jak se něco takového dá získat a co to vlastně je? Certifikát regionální značka Hana je označení produktu, které vlastně výrobce dělá jako jediný v daném kraji. Je tam záruka kvality, kdy vlastně komise
prohlíží ty dané výrobky, zjišťuje podle spousty kritérií použitého materiálu, přesahu do společnosti třeba i, jo, nebo takový, zda ten výrobek je kvalitní, zda má uplatnění, jestli má smysl, jestli je přínosem, jo. Takže já jsem si, bylo mi doporučeno zažádat si o tu značku, takže jsem o ní zažádala. Musím říct, že teda se to setkalo s velkým nadšením, za což jsem nesmírně ráda. A byla mi udělena vlastně tady ta značka. Je to vlastně něco takového, když si koupíte něco se značkou certifikát, regionální produkt, ať už je to u mě Haná nebo kdekoliv po republice, je to takový, že to dělal člověk srdíčkem. A že ta práce má smysl, je to podpora vlastně malých podnikatelů. Krásný. A kupují si to i maminky domů? Já to asi zoufale potřebuju všechny ty hračky. Mám čím dál častěji, tady máme vlastně kolíčkovanou. Jo. Yeah. Děti trénují špetkový úchop, protože jsem vlastně z těch svých hmyzáčků a ptáčků nechala udělat i krásný tiskový materiál, kde jsou soubory vlastně papírových materiálů, které doplňují všechny tady tyhle moje filcové záležitosti. Čím dál více rodičů začíná s vyučováním doma. A tam jsou tyhle pomůcky prostě naprosto úžasný, protože tam se doplňuje ten čas, který ten rodič je ochotný s tím dítětem trávit, ať už venku, nebo prostě formou toho učení, ale většinou je to forma hravého učení, nejedeš podle tabulek, nejedeš podle nějakých směrnic, takže tohle to je prostě něco úžasného. Jak zmínila Lucka, tak vlastně hodně domů maminky kupují to filcové jídlo, které je takovým zpestřením. A vlastně nějaký 4 roky jsem šila kvajtbuky, což jsou vlastně ty knihy šité. Na YouTube je kanál, je tam asi 60 knih. S tím jsem teda skončila, protože já jsem na to moc pečlivá. Já jsem nikdy nelepila, já jsem všechno šila a pořád jsem měnila nitě, protože já nemám ani ráda, když je to šitý jednou barvou. Jo, takže to jsou nádherné záležitosti, kdybyste se chtěli podívat. Je tam spousta knih hmatových, protože jsem šila pro handicapované děti, takže spousta vlastně kontrastních záležitostí, hmatových. Stále ještě jsem čas od času oslovená nějakým rodičem, kdy vlastně jsem schopna dělat tyhle pomůcky na míru těm handicapovaným dětem, což si myslím, že je taky velká výhoda, protože na tom trhu máš jenom určitou nějakou škálu. Skvělý, skvělý. Lidi jako ty jsou potřeba. To je skvělý. Nádherný, nádherný, nádherný. Děkuju za podporu. Tak nám ještě řekni, kde tě můžou diváci, posluchači najít. Jak když by si chtěli objednat broučky do školky. Všichni teďka budou potřebovat broučky do školky. No, blíží se jaro. No? Takže facebooková stránka Filcové království Eva Neverla. Nebo potom web filcovekraloství.eu. A my to hodíme do popisku, ať si to tady lidi nemusí pamatovat. Ještě vám musím ukázat trička. Ještě no. Jo, ty máš i trička. A to jsou tvoje obrázky. Jo. Malovaný, ty máš i trička. Mám zmizáčka, máma. Já se teď úplně stydím, jak prostě neznám žádný zvířata, jako roháče poznám, ale ani ty prouky prostě neznám. A to já bydlím na vesnici a řekněme jako takovým. Vidíš to? A tohle to já potřebuji. Já chci, aby dostat zase mezi ty lidi tu přírodu. Chci, aby se lidi nestyděli za to, že mají na tričku motýla nebo brouka. Aby to hrdě nosili. Aby děti, když vidíš potom třídu dětí, jak mají prostě na tričkách něco takového. Teď to je prostě krásný. Je to krásný, že nemají Elzu, ale mají tam broučka. Brechka. No to je proto, že se to od toho Ferdy Mravence a broučku a všeho možného posunulo k těm Elzám, tak se můžeme vrátit k Ferdovi. No ale vy nevíte, že už totiž dnešní děti ve školkách skoro ani toho Ferdu neznají. Ještě tak jsem tam včelku máju, ale jinak bohužel už i ty animované pohádky sklouzly tam nepěkně. My známe Ferdu, my ho čteme. Parane. Ale třeba naši mi ho nečetli, až jsem ho teďka četla dětskám. Tak jsem ho poprvé, jsem si to celý přečetla. Je to fakt zajímavý. To fakt super. No, spoustu entomologů ale normálně odkazuje na Ferdu a čerpá z toho. Protože tam je těch, přestože je to pohádkový smyšlený příběh, je tam velmi spousta vlastně těch záležitostí takových reálných, jo? Jak vlastně funguje. V kole. No, toho jsem nikdy neviděla, ale vím už, jak vypadá. Ale jako dítě jsem se toho bála.
Já si totiž pamatuju, že když jsme měli biologii na gymplu, tak nám přesně tohle říkala učitelka a ukazovala nám mravkolva. Tutínka. No, ale zapamatovala jsi to díky té vizualizaci. A to je to, o co jde mně, že je vlastně potřeba to těm dětem vizualizovat. Takže vlastně máme vajíčka, z vajíček se narodí housenka, chlupatá housenka. Jo? Takže tam ještě do těch dvou vrstev pilců všíváš nějaký chloupky. Chloupky. Máme kukličku, která je vlastně takový spacáček, kde se nám ta housenka převtělí, protože ona se, kdybyste věděli, děvčata, ona se ta housenka celá rozpustí a vlastně vznikne ten motýl úplně odznova. Jo, to je obrovská alchymie. Jakože někdo, kdo chodil na olympiády z biologie, se cítím jemně zahanbena, že vím naprosto, ale naprosto kulový. Já taky, já jsem prošla gymplem s přírodovědným zaměřením a mám vejšku nebo bakaláři jakoby taky na přírodovědě a já se taky stydím. A my, jak jezdíme po těch entomologických burzách, my si vždycky dovezeme nějakou kukličku, takže nám každý jaro lítají po kuchyni motýly. Počkej, to si můžeš takhle vypěstovat doma. Jo. Já bych hned uletěl. Vlastně. Neuletěl. Pošlu ti taky fotky. My jsme si loni dovezli kukličku Martináče nějakého, ale tropického, takže asi 10 cm velký motýl. A ten dospělec vlastně žije jenom kvůli reprodukci, takže nepřijímá potravu, má zakrnělý sosák a žije jenom asi týden 10 dní. Takže náš syn se vlastně od kukličky, kterou jsme měsíc rosili, po dospělce, po 3 dnech se nám vykladla, tak jsme zjistili, že máme paní Martináčovou, protože ona se vyklade, i když není oplodněna, no a potom odchází. Jo, takže vlastně ten náš syn, motýl mu lezl po rukách, jo, má úžasné zážitky tady formou toho zážitku, toho prožitku. To je skvělé. To jsem si netušila. Já chci taky motýla domů. Velkýho. No my jedeme do Prahy. 1.2. je velká mezinárodní burza v Praze. Hotel Tristar. Tak všichni pojedeme koupit larvičky motýlu. Kukličky. Kukličky. A to si pak můžeš i nevycpat, jak se to lepí na ty nástěnky. Máš sbírku motýlu, ne? A máme ju doma, ale nemáme ju napichlou. Jenom položenou. Já nevím, co se dělá, jak vypadá umřetej motýl. Já ti ho donesu ukázat, chceš? Ne, ne, nech ho spát. No, jako těch informací, které mám, je spousta. Já teď po té 40, nebo už po 45, sosám strašně moc informací, jak jsem to na základce neměla ráda, protože mi to nedávalo smysl. Tak teďka ty informace, které vlastně, abych mohla předávat dětem, tak jdou do té hlavy sami. Fakt, je to nádherné, je to úplně když úžasný to baví, no. Prozření. Jo. Nádherný vidět. Mně ta práce dává velký smysl a doufám, že se najdou lidi, kteří to v tom uvidí taky, protože je stále těžký ty lidi přesvědčit o tom, že tahle cesta je správná, protože ty pomůcky jsou naprosto úžasné, co se týká hmatu, vizualizace. Jo, je to přírodní materiál. A kdybyste viděli, děvčata, jak nám ty děti létají, ať už s ptákama nebo s motýlkama na těch programech, pro ně je to něco úžasného. Jo. Takže ještě kromě toho, že teda to ušiješ a oni si to můžou koupit, tak ještě jsou programy, kde vyloženě přijedeš ještě s někým dalším, nebo? Jezdíme s partnerem, máme edukativní programy Hmyzí kamarádi a Ptačí kamarádi, kde jezdíme po školách, po školkách, kde dětem vlastně tady ty moje pomůcky představujeme, máme krásný autorský písničky, hrajeme na kytaru, jo, a prostě. Ty brdě, ale tak to se s tebou potřebuji asi domluvit na tomhle. Potřebuji k nám do školky. To je boží. Jedeme boží. Rádi. Fakt. A to já jsem... Ty jsi někde v Vsetíně, jak jsi říkala někde? My jsme od Olomouce. Od Olomouc, vidíš, že jsem od Kroměříž Uherský Hradiště. Tam jsme každou chvíli ve školkách. Tak jste byli ve Střílkách? Ve Střílkách ne, tam nás, myslím, teďka oslovili, kdyby jsme měli cestu. No vidíš. Nejsem si jistá, abych nekecala, ale vlastně z Kroměříže tam byla, je to 14 dní entomologická burza, tam jsme každý rok. Ty brdě! To jsme nemohli dřív se potkat. Ne, no já mám ve Střílkách dceru. Tak až budeš ve Střílkách, no tak to je nádhera. Domluvíme. Ježkovi, to je boží. Domluvíme, domluvíme. Na podzim budeme v Kroměříži zase, tak se můžeme vidět i naživo a můžeš se podívat na všechny ty věci. To je hlavně. Já bych jim to totiž nakoupila, jenom že jim to nedokážu tak hezky popovídat, víš? Co? Tak jim pustíš video. To chce prostě ten výklad zapálený, že jo? Tady nějaká kukla, nějaká larva, já nevím, jak se to vyloupne ze sebe. K tomu potřebuješ ten odborný výklad pak. Ty jo, to musíš dostřílet, musíš dostřílet. Potřebujeme tě ve Střílkách.
Ale ona tam už od září nebude, ona už bude ve škole. No ale my děláme programy i pro první stupeň. A řeknu vám, že ty děti na té základce jsou mnohem vděčnější posluchači z toho důvodu, že je se nikdo doma neptá na ten hmyz, na ty informace o ptácích. A když najednou přijede někdo, komu oni můžou říct, co už všechno vědí, co se naučili, oni jsou úplně šťastní strašně. Jo. Je to nádherný, nádherný, nádherná práce. Strašně držím palce. Děkuji moc. Tak Evi, my ti moc děkujeme, že jsi přijela pozvání k nám do podcastu. Děláš úžasnou práci, strašně mě to bavilo. Vydrž u toho, edukuj děti, je to fakt důležitý podle mě. A my posluchači nám napište do komentářů, jestli máte zkušenost s filcem, jestli jste z toho někdy šili, jestli jste zkoušeli, jestli by vás to lákalo si to vyzkoušet, protože bys možná mohla pořádat nějaký kurzy šití z toho filcu. Ne, pořádám. Pořádáš i kurzy šití, no vidíš. Tak se přihlašte k Evě na kurz šití z filcu a my se budeme těšit zase za 14 dní. Ahoj. Ahoj. Děkuji za pozvání. Ahoj. Tak nůžky do ruky a jdeme na to.